Co to? Pomozte mi, hoši! Co to za traceně? Co se to... Kde to... Co se to sakra stalo? Proč jsem rozchotá? A kde jsou? Kde jsou námořníci? Sakra. Tam je ostrov a vypadá to, že tam rozkotala moje další půlka lodi. A sakra. Asi tam budu muset jít doplavat. Asi tam budu muset jít doplavat. Námořníci? Co stalo? Nevím. Sakra, já říkal tím blbcům, ať nám pomůžou. Kde jsou oni? Viděli jste je? Polož mi. Dobře. Díky. Není zač. Tam vidím, že je další námořník. Jdem pro něho. A sakra, ten vypadá, že bude asi tak polomrtvej. Pomoc ho dát pryč té vody. Dobře, ty. A se zbudí. Máš spacák nebo něco? Zkusíme pro něj něco najít. Z trosky lodě. Jo. A tady. Zebral jsem jednu část. Jednu část. Voda. To si nechejme na potom. To potom dáme pryč. Zatím si můžeš nechat ten deník. To bude podle mě od něho, protože on si píše deníky. No, pojď. Pojď. Jdem to dát. A zaberu mu ještě jedno. Jo. Tak. Daj ho sem. Dobře. Pojď. Dobře. Tak jo. Ty ho musíme na něho vylet jednu vodu. Nebo víš co, mám plán. Ty sežen tu vodu a já tady u něho zůstanu. Už se konečně vrátí. Už ho vidím. Plus. Tak je to pitná voda, nemáme ji vela. Tak máš žízeň, když tak to dopijem a potom naplníme tam tu vodu. Ty smedný ty, alebo já ji mám vypít? Já taky se trochu napiju, potom to můžeš dopít. Zbylo tam trošku, můžeš to dopít. Už to máš dopitý? Jo, no tady to máš. Tak mi to dej, já to jdu naplnit. Tak jo, jdem to na něho vylít. Tak jo, vylížeš to na něho ty, jo? Tak jo, já zatím půjdu... Co se stalo? Rozkotali jsme. Musíme opravit loď a asi budeme muset jít na nejbližší břeh. Když jsme byli na asi... No... 2 dny na more? No takže máme málo... Tak Andy, běž pro potravu a já se postarám tady o námořníka. Jak se jmenuješ námořníku? Ondra. Jakže? Ondra. Aha. Pozbíráme zbytky lodi. Dobře, běž, zatím najdi oheň, nebo nějak musíme zapalit oheň, takže něco najdi. 5 minut later. Tak jo, co se ti stalo? Co tě bolí? Nevím ani, co se stalo. Co tě bolí? Nic. Nás to jen trochu hlava. Nemáš nějaký věci u sebe? Ne, jen kalhoty. Tak pojď, jdem za Andym. Jdem se kouknout, co se vyvádí. Jo, bereš to, co? Jo, zbytky lodě. Tak asi bychom si to mohli nějak vzít. Takže já si vemu sekiru. Já si vezmu tu. Já vemu i jídlo, to zkažené jídlo to můžeme asi nechat, co říkáte. Vemu vodu. Každý si zabere kus. Vem tu vodu. Tam není to. Jinak tu máš ještě tu láhev. To vodou, trochu tam zbylo. Tam není vůbec. Jo, dobře, díky. Vemu i ty pavučiny, možná se na něco budou hodit. Jo, možná se na něco, třeba si budeme moct udělat zase luk. Jo. Tak dobře,
Andy, ty běž udělat ohniště a my se tady porozhledeme po ostrově. Platí? A udělám taky, nachystám taky spacáky. Dobře. Ty jo, docela malý ostrov. To Něco je. tu roste, dívej. Vypadá to na mrkve. Zatím to nezbírej, bude se to... Nemáš lopatu? Nemám. Škoda. Dobře, Víš co, tak dobře. Budeš nasekat nějaký dřevo, aby jsme měli čím připalovat, Jo. jo? Tu máš sekiru. Já jdu za Andym, ty zatím posekej nějaký stromek. Ahoj Andy, Čau. tak jak se ti daří? Jde vidět, že jsi udělala docela dobrou práci. Jo, musel jsem usekat aj to listí, lebo by to chytlo. Tak dobře Andy. A mám tady Ty aj máš faktu. něco Mám tu tady. zkus opéct, ty budeš náš hlavní asi takový kuchař, když to tak řeknu. Vemte si, Tak vemte si. Náhodou bude. Mohl bych tady urobit aj menší príbytek. Můžeme. Zvlášť on byl, aby zasekal Z tento toho strom. dřeva bych asi udělala nějakou loďku, aby jsme se co nejdřív odsud dostali, moc dlouho nepřežijeme. Z té pavučiny bychom si popravě mohli udělat prut, když tak vemeš. Yeah. čau. Tak Čau, zasekáš tento strom, trochu to tu zavadza. Jo. tak Menší jako krytí a zároveň. No také desky, aby jsme ho mohli prikladať do ohňa. jasně. A už do haša. Tak. Dobrý. Už jde vidět, že to máš posekaný. To tam, no dobře, jo, ještě tam. A to tam netěž, nechte. to netěž, to se z toho se nedá. Já zase zasekám to listí. Víte co, já půjdu najít nějaký Počkej. nějaký styky, prostě Vem si Já zatím jablíčko, přiložím do opečený toho jablíčko. opečený. Jo, díky, že jsme ho opekli. A ty si vem, Ondro, chceš chléb nebo rybu? Tak hoši, kdo půjde na... Dobré, mohli bychom se jít vyspat, co říkáte? No, to by mohli. Já budu tady hlídat oheň. Dobře, tak jo, ty hlídej oheň. Tak jdem spát. Zítra ráno si postavíme nějaký kus lodi a když tak odcestujeme. Tak zatím dobrou. Dobrou. Dobré ráno. Dobrý ráno. Spal jsi vůbec? No, chvíli. Jde vidět, že máš další opečený jablko. Ještě jedno. No, ne, mám, asi se nasnídám. To budeme asi, Ondru. Nechceš kousek? Já se Ahoj, pak hoši. Dobré ráno. Vem si jedno jablko. Bylo dobrý, nechám si na potom. Chceš nebo nechceš? No, já si dám asi. Dobře. Jo, dívejte, už tady rostou nový stromy. Z toho neporostly. Dobře. Já si půjdu za to přístřešek. Nějaká malá loďka. Kde? Tam. Jo, vidím ji. Tu Tu asi necháme. pro ní. Rozděláme ji a uděláme část z naší velké lodě. Dobře. Ah, Ty, vlastně my jsme byli tehdy piráti, že jo, Ondro? Alebo nějaký námorníci. No, ty jsi byl námořník. Dívejte na tu chobotnici, nechcete ji ulovit? A radši ne. Nevím, co to může být. No, vypadá. Vemete tohle dřevo a já začnu tu skládat trochu. tu Dobře, loď. tak jo, já to jdu vzít. Dobrý, je to těžký. Já jdu ten přístřešek, jo. Jaký přístřešek, my už jdeme pryč. No, Vem si to. Asi vám spal, ne? Dobrý. Za chvilku si vezmeme spacáky. Když tak ještě pokácej tenhle strom, ať máme co nejvíc dřeva. Jo. Já jdu za ním. Pojď. Tu máš. Ještě trochu dřeva máme. Jo. Já bych mohl vzít ještě tu truhlu.
Já se kouknu, co je tady. Tam hodíš se. Tak jo, já to tady položím. Ty jsi vyhrál tu hru. Ondro, doneseš ty spacáky? Dobré, mám. Počkej, neposuneš to trochu sem. Dobře. Už je vezmu ty spasáky, jo. Počkat, nebyl tam vtedy nějaký deník? Něco já jsem k a strašně moc medzer. Tak, lidi si to koukni. No, dobře. Další druhá. Zjistit. Tak mám, vezmu. No, jako nevím, no, zatím to... Ukáž. Jako jsou zatím i nějaký další písmena, které vypadají nějak divně, takže nevím, co to Odložím to radši sem. je. Dobře, Máme tak já si si toho. myslím, že Počkej, mám jedno veslo. nemáte ještě náhodou něco, aby jsme tady trochu to prodloužili. No, tam Ještě, možná trochu. Není tam. Jo, už nemám dřevo. Je to nějaké. Počkat, A jinak. možná... Jo, nějaký jiný druh, jo. Počkej, dám tady asi takhle. Ne, nechej. To bude se moc těžko potom pohybovat. A pojď horu. Počkej, vytáhnem tě. Dám takhle na kraje tyhle. Vypadá to celkem cool. Tak. Můžem plout? Tak já s Ondrou budeme veslovat. Dobře, tak jo. A máte špacáky? Jo, jsou tak Tak balený. já je tu rozestavím. A mohlo být aspoň... Jak se vám daří, hoši? Už jsme našli ostrov. Ostrov. Našli jsme ostrov. Bude si to... Necháme tu loď. Dobře. Ale Mami, bude si hej, dohodníme se, co kdo bude. Nechej to tu. No. Já bych typoval, že... Jak se vlastně ty jmenuješ? Já vlastně ani nevím, mě jenom vždycky říkali kapitán. A rodiny... Takže ty budeš kapitán. Ty budeš naší posádky kapitán. No dobře, tak mi když taky, že můžete říkat kapitán, protože já jsem neměl ani rodiče a potom jsem našel takového kamaráda, který měl taťku, který dělal piráta. Já budu asi nějaký kuchár a stavitel. Dobře. Hoši? No ty vypadáš takový jak zabiják. No, to já taky, ale... No, jakože budeme mu zatím říkat nějaký lovec jídel a takový další věci. On bude háňat jedlo. Dobře. Já ho budem varit. Tak zatím můžeme jít. Hoši? Kapitáne, mám připevnit loď? Hoši? Rozbíj jsem trochu na loď, se nám rozbila. Jak rozbila? Tady. Pojď hore, kapitáne. Je to špatný, máme tam díru. Musíme to s něčím spravit. Máte Tak. něco, čím bychom to spravili? Počkat, já mám kus dřeva. Já to tam zkusím nějak zaplácat. Hotovo. Pojďme se vyspat. Kapitáne, už je to připevněné. Jo, dobře. Nechcete se vyspat a potom trochu ostrova... Jo. Jo, klidně.